neziskovky. Krásný dobrý večer, je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme Letokruh. Hlavním posláním Letokruhu je podpora dobrovolnických aktivit a to nejen v seniorském věku. Se mnou ve studiu sedí paní Kateřina Karbanová společně s paní Emilí Pálkovou. To je čtecí babička, dobrovolník Letokruhu, takže dámy, dovolte mi vás tady přivítat. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďme pěkně od začátku. Pojďme si povědět, co je Letokruh. Tak Letokruh je dobrovolnická organizace, která vznikla právě proto, aby podporovala seniory, jejich postavení ve společnosti a aby společnosti ukázala, že seniori nepatří, jak se říká, do šrotu, ale že pořád mají společnosti hodně co nabídnout, protože mají obrovský potenciál. Každý má spoustu dovedností, znalostí a moudrosti a to je v dnešní době hodně cenné. Vy neexistujete moc dlouho. Jak dlouho fungujete? Tento čtvrtek to bude přesně rok. Tak to gratuluju k ročnímu výročí. Děkujeme. Proč zrovna Letokruh? Tak Letokruh je pro mě symbolem života, energie, pospolitosti, svázanosti, propojení, moudrosti, dlouhověkosti. Taková ta pozitivní energie a to doufám, že Letokruh má. Děkuju. Zeptám se paní Emilie Pálkové, čtecí babičky, která tady dneska s náma ve studiu sedí. Jak dlouho jste dobrovolníkem Letokruhu? No, ten rok. Takže od začátku? Od začátku, ano. A jak jste se o tom dozvěděla? Z takového letáčku. A byla jsem moc ráda, že vlastně jsem se takhle zapojila, protože jako je to příjemný. A co přesně vaše dobrovolnictví obnáší? No tak já chodím číst do školek pohádky. No, pohádky, případně si kolikrát vymyslí zase něco děti, co by chtěli přečíst, takže prostě tam chodím číst. Zeptám se, co frčí u dnešních dětí? No, tak já mám nejradši klasické pohádky, ale Malá čarodejnice třeba, Káťa a Škubánek, Bobek a Lolek. A to znamená, že jim čtete vždycky po obědě, před spaním? Po obědě, před spaním. Některé školky chtějí jako třeba i dopoledne, ale teďka ty, co mám, tak ty těm čtu před spaním. A jak jste si vybrala tu školku, kam chodíte? Já jsem si ji nevybírala, to pro mě vybrali. Dobře. Vlastně. Tak já se zeptám Katky. Katko, jak probíhá vlastně to vybírání těch školek, kam ty babičky chodí? Tak konkrétně u školek se a i u jiných přijímajících organizací, kam ty dobrovolníci dochází, se snažíme vždycky primárně, aby to bylo co nejblíž jejich bydlišti nebo aby to bylo blízké jejich srdci, ať už místem nebo prostě nějakou vzpomínkou, aby to neměli daleko, protože seniori samozřejmě mají občas problémy s chůzí a když je námraza, tak by to pro ně nemuselo být komfortní. Tak se snažíme, aby to bylo co nejblíž jejich domovu. Děkuju. Jak navazujete tu spolupráci s těmi školkami? Vždycky, když se nám přihlásí dobrovolník, tak na základě toho jeho bydliště se mu snažíme najít tu nejvhodnější, nejbližší školku a potom zkontaktujeme školku, nabídneme, že máme pohádkovou babičku, dědečka a většinou po nich hrábnou všema deseti. Už se stalo, že některá školka odmítla? Stalo. A řekli třeba důvod, proč nechtějí? Nechtěli si pouštět cizí osobu. Do kolektivu. Tak to je další otázka na snadě. Musí, co ten senior, aby mohl chodit číst těm dětem, musí splňovat nějaké požadavky, třeba podle nějakého zákona? Musí, přesně tak, protože naše organizace jede podle zákona o dobrovolnické službě, jelikož jsme akreditováni ministerstvem vnitra, čili s dobrovolníky podepisujeme dobrovolnickou smlouvu a dobrovolníci podle toho, do jaké organizace jdou, protože nemusí chodit číst jenom do školek, ale můžou se realizovat i v jiných organizacích, ať už v sociálních službách nebo v knihovnách a tak dále,
tak musí dokládat výpis z rejstříku trestů a případně i lékařské potvrzení. Zeptám se vás, paní Emílie Pálková, naše čtecí babička dneska ve studiu. Co vás vlastně přivedlo k tomu, že jste se rozhodla stát dobrovolníkem? No tak já už mám i pravnouče dost velký. Takže vlastně měla jsem dvě děti, tři vnoučata a pravnukovi teďka už je 13. Takže ten už jako nemá zájem moc být s babičkou, bych řekla. Takže vlastně jako mě to naplňuje tím, že teda jsem tam mezi dětma, mě to opravdu nabíjí a musím říct, že jako i ty ostatní jako starší lidi, s kterými se stýkám, tak se ptají, jestli děti poslouchali a jestli se jim to líbilo a jestli usnuli nebo neusnuli, takže se o to zajímají taky. Tak to je další má otázka. Jsou hodné děti, poslouchají vás? Někdy. Ale prostě jsou to děti, takže to jako někdy mají takové otázky zajímavé. Třeba když jsem tak stará, jestli jsem viděla brontosaura. Já jsem se nechtěla ptát, protože je to neslušné, ale na druhou stranu určitě by to posluchače zajímalo. Vlastně, jestli nám můžete prozradit aspoň třeba od 60 do 70, 80 do 80 nějakou škálu věkovou, aby jsme měli představu vlastně v kolika letech děláte dobrovolníka? No mě je 76, já to můžu prozradit, protože na mě není vidět. Máme 76 let a chodíte jako dobrovolník číst dětem do školek. To je opravdu krásné. Každý týden. Každý týden. Každý týden. Každý týden jeden den nebo... No jeden den, ale můžu říct, že děti, když odcházím, tak se zeptají, jestli zítra přijdu. Tak říkám, že až za týden. Tak to je, myslím, nejlepší odměna, když je zájem o to, abyste znova přišla. To je skvělý. Zeptám se, Katko, vás... Jak složité je získávat do letokruhu dobrovolníky? Tak seniori dobrovolníci jsou taková specifická skupina. Pro ně nemůžete udělat inzerát někde na Facebooku nebo na Instagramu, i když teda už v poslední době také máme takové zdatné babičky a dědečky, ale seniori opravdu dobře reagují na takovou tu klasickou výzvu tištěnou. Čili nejjednodušší je v plátcích městských částí a na úřadech vývězky. To je takový ten, jak se říká, terč, který nám pomůže. Tak jo, děkuju. První část pořadu Neziskovky. U konce posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Ruštokovou. A dneska si povídáme o Letokruhu. To je organizace, kde hlavním posláním je podpora dobrovolnických aktivit, a to nejen těch seniorských, a k těm dalším aktivitám se určitě dostaneme v dalším vstupu. Tak poslouchejte, teď už Stevie Wonder. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme Letokruh. Hlavním posláním Letokruhu je podpora dobrovolnických aktivit a nejen těch seniorských. Se mnou ve studiu sedí Kateřina Karbanová a čtecí babička paní Emílie Pálková. Dámy, ještě jednou hezký večer. Hezký večer. Hezký večer. Tak, my jsme se bavili o těch dobrovolníkách, že máte teda dobrovolníky, babičky a dědečky, a já se zeptám, je víc dobrovolníků mezi babičkami nebo je větší zájem z řad dědečků? Je to celkem logicky větší procento babiček, ale v poslední době se nám hlásí i několik dědečků, za což jsem moc, moc vděčná. Pojďme říct, co je vlastně hlavním cílem a posláním Letokruhu. Tím cílem a posláním je prodloužit aktivní fázi seniora, aby vlastně co nejdéle zůstal aktivní, motivovaný, aby měl pořád důvod pro to, proč vstát z gauče, jít mezi lidi, protože ona ta fáze mezi
jak se říká, tím mladším stářím a tím delším stářím je opravdu dlouhá. A pak, když jste zdrávi, tak musíte mít nějaký smysl života, pro co žít, protože může se stát, že zůstanete třeba sami a tím pádem můžete velice rychle upadnout do takzvané sociální izolace. A zde je opravdu těžké se pak nějak své pomocně dostat. A proto se snažíme učit babičky, dědečky a širokou veřejnost, aby věděli, že to dobrovolnictví je způsob, jak být aktivní a jak si udržet ten smysl života. Vy ale také vzděláváte, a to jak dobrovolníky, tak koho ještě? Kromě těch dobrovolníků, kteří procházejí zácvikem, tak se snažíme vzdělávat i ty organizace, kam ty dobrovolníci docházejí, a to ve smyslu, aby věděli, jak se vlastně k dobrovolníkovi chovat a jak tu vzájemnou spolupráci nastavit tak, aby byla pro obě strany co nejpříjemnější a co nejefektivnější. Co se učí dobrovolníci? Dobrovolníci se učí vlastně tomu, co to znamená být dobrovolník, a pak samozřejmě v těch organizacích dle té specifikace, kam jdou působit, tak se učí i konkrétní teda ty činnosti. No a ty přijímající organizace, jde nám o to, aby obě ty strany byly spokojené, aby ty dobrovolníci byli neustále motivovaní a chtěli v těch organizacích zůstat. A aby prostě společnost věděla, že dobrovolník není jenom takzvaný trouba, který má spoustu volného času a neumí si říct o peníze. Já se zeptám na praxi tady naší čtecí babičky paní Emílie Pálkové. Co vy jste se naučila na těch kurzech? No tak na těch kurzech jsme měli třeba první pomoc ke vztahu k dětem. Měli jsme tam třeba techniku čtení a psychologii dítěte. Prostě takový, že opravdu je to zaměřený na to, co děláme. Čtecí techniky? Co to znamená? No třeba i jak dýchat. Dýchání, že jo, při čtení, abych chvíli nemluvila, nelapala podechu nebo takhle, no. A jak často jste se vzdělávala? No tak my to máme tak, já nevím, za 2 měsíce asi tak. To je docela častý a prospěšný, ale to, ještě jste chtěla něco říct? Ne. Vy ale máte také takzvanou dobrosušenku. O co se jedná? No, dobrosušenka, to je náš vlastně první sbírkový předmět. A je to sušenka, když to řeknu z toho našeho mota, která chutná i pomáhá. A jsou to sušenky, které pečou právě naše seniorské dobrovolnice. A každý, kdo si takovou sušenku zakoupí, tak vlastně nám pomůže zvednout ty babičky a dědečky od těch televizí, aby neseděli doma, a pomůže nám je zapojit do té aktivní role ve společnosti. Kde si můžu dobrosušenku koupit a ochutnat jí? Tak dobrosušenku si můžete zakoupit v kafé Jirásek na Praze 6 na Bořislavce, anebo si k nám o ní můžete napsat. Babičky pečou, to znamená, jaké jsou ty sušenky? Máslové a pečené s láskou. A máslové, ty jsou mé oblíbené. A zeptám se, taky máte dobroklub. Uh-huh. Jak funguje? Dobroklub je vlastně taková forma poděkování dobrovolníkům za tu jejich činnost. Setkáváme se minimálně 4x do roka. Zrovna tento čtvrtek na naše první letokruhové narozeniny pořádáme takovou větší narozeninovou oslavu spojenou právě s tímto setkáním. A jak jsem říkala, je to z naší strany poděkování. Snažíme se i v rámci tady těch setkání dělat různé besedy, přednášky, výlety. Náš poslední výlet byl v rámci Dne za obnovu lesa, kdy jsme babičky a dědečky vyvezli do Středočeského kraje, kde jsme společně vysadili 40 sazenic nových stromečků budoucím generacím, a bylo to moc fajn, všichni jsme si to moc užili. Vy máte dobrovolníky z řad seniorů,
A moje otázka je, jestli máte mezi dobrovolníky i mladší generaci? Máme. A co třeba dělají? Protože ty asi nechodí číst dětem, že? Ty nechodí číst dětem, ty naopak třeba chodí číst seniorům do různých zařízení, odlehčovacích služeb a nebo fungují jako společníci pro seniory. Takže to máte i obráceně, nejenom, že babičky dělají společnost malým dětem, ale i mladí lidé pomáhají seniorům. Přesně tak. A nebo i babičky pomáhají babičkám. Dokonce. A s čím třeba? Tak jako doprovody na procházky, jako čtení. Kamarádky. Babičkám, ano, přesně tak. Kamarádky, prostě společníci, protože spousta opuštěných seniorů by třeba ani se nedostala ven, nepřečetla by si noviny a tak díky dobrovolníkům jsou neustále v obraze. A co ty mladí vlastně chodí dělat do těch domovů důchodců nebo do léčeben dlouhodobě nemocných? Jak jsem řekla, můžou tam těm seniorům číst, protože třeba spousta z nich nevidí, noviny si nepřečte, z televize bolí hlava, takže to mluvené slovo přeci jenom, jak se říká, face to face je o něčem jiném. Ta společnost, aktivizace, hry a prostě jenom ten kontakt mezilidský. Teď jste mě přivedla na krásnou myšlenku, protože já sama mám babičku už ležící. A vlastně nikdy mě nenapadlo, protože jí taky už ta televize moc nebaví, protože už spoustu věcí nechápe ty souvislosti. A vlastně mě nikdy nenapadlo, že bych mohla vzít knížku a číst jí. Zkuste to. A máte třeba nějaký tip na hry, co s těma seniorama je možné hrát? No tak, vzhledem k tomu, že také pracuji v Ústavu sociálních služeb na Praze 4, tak, mimochodem, ty přijdou příští týden. Výborně. Tak já mám zkušenost, že třeba ty babičky, co tam máme my, tak hrozně rády hrajou Země město. Aha. No vidíte to, a jak to probíhá, když oni nemůžou psát? Tak to říkají jenom. Tak to říkají. Hmm. To je dobrý. Mm-hmm. To děkuju za ty. Teď jsem se na tom úplně zasekla. Dobře, tak milí posluchači, posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštukovou. Dneska si povídáme o letokruhu. Hlavním posláním letokruhu je podpora dobrovolnických aktivit. A jak jste mohli slyšet, tak nejen těch seniorských. Poslouchejte dál. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o letokruhu. To je organizace, kde hlavním posláním je podpora dobrovolnických aktivit, tak jak už jsme mohli slyšet v minulém vstupu, nejen těch seniorských. Ještě jednou vítám u sebe ve studiu paní Emílii Pálkovou, čtecí babičku, společně s Katkou Karbanovou. Ještě jednou a naposledy dám hezký večer. Hezký večer. Hezký večer. Tak. Vy budete mít narozeniny ve čtvrtek, bude vám jeden rok. Jak to oslavíte? No tak jak jinak než dobrovolnicky. Správně. Naším vlastně takovým podtitulem této oslavy a tohoto setkání je dobrovolníci dobrovolníků. Dobrovolníkům, což znamená, že vlastně je to všechno tak nějak podomácky, ten udělá to, ten zas ono a věřím, že to nakonec bude prýmá oslova. Děkuju. Vy jste mi tady při písničce říkala, že vy všichni v letokruhu to děláte jako dobrovolníci ve svém volném čase. Kolik vás je takhle těch hlavních dobrovolníků? No tak pokud budu počítat tým, tak v tuto chvíli jsme čtyři, ale do týmu musím zařadit i ty, kteří pečou sušenky, pečou nám ty dobroty různé na takovéhle ty setkání, na různé dílny. A pokud jde o dobrovolníky, tak těch máme v současné chvíli asi 37. To je slušné číslo. Takže jsme takovej jeden velký letokruh, který doufám, že se bude neustále rozrůstat a pořád nám bude společně tak moc prýma. Tak jo, děkuju. Pojďme se teďka pobavit trošku pragmaticky o penězích.
Děláte to všichni dobrovolně ve svém volném čase. Já vím, že princip je to postavené na dobrovolnictví, takže by se mohla nabízet otázka, že to vlastně nic nestojí, ale všichni dobře víme, že stojí. Tak kde se vám daří schánět peníze? No, to je otázka poměrně složitá, tak jelikož nemáme pod sebou žádný finanční polštář, jedeme, jak se říká, úplně od nuly, takže jdeme formou dotací a grantů, snažíme se získat na podporu, aby nám všechno fungovalo, kde se dá. Nicméně doufám, že budeme schopni jednou se i tak nějak částečně aspoň podílet na tom financování, právě díky třeba těm kurzům pro veřejnost, jak vlastně toho dobrovolníka si udržet. A věřím, že se naskytnou i další projekty, jak být trošku finančně nezávislý na těch dotacích. No a zvládáte to ufinancovat? Protože ty kurzy stojí něco. Jako ono to není jenom o tom, že máte dobrovolníky, kteří někam chodí zadarmo, ale celkový ten provoz tohoto kruhu přece musí být finančně nákladný. Je to nákladný a nákladný je to hlavně energeticky, bych řekla. Protože skloubit práci, rodinu a ještě vlastně tady neziskovku je docela teda náročný. Ale myslím si, že nás to všechny baví, všechny nás to posouvá a já věřím, že nastane ten správný okamžik, kdy budeme mít krásné dobrovolnické centrum v podobě jakési agentury, která bude prostě fungovat tak, jak jsme si ji všichni vysnili a věřím, že to tak dopadne. Děkuju. Pojďme se ještě pobavit o Facebooku a o vašich webových stránkách, kdyby měl někdo zájem, kdo nás teďka poslouchá, stát se dobrovolníkem, tak vlastně kde ty informace najde? Tak v prvé řadě můžete najít na našem webu letokruh.eu, stejně tak jako na Facebooku letokruh.eu a i na Instagramu. Velmi jednoduché. Ano. A nesložité. A jestli můžu teda, tak když by se někdo chtěl stát dobrovolníkem, tak určitě ať nás kontaktuje a případně i kdyby věděl o někom, kdo by potřeboval být zapojený do společnosti, najít nový smysl života, protože když ho ten člověk ztratí, tak opravdu je to velice, velice těžké a bohužel čím dál tím častěji to končívá i velice tragicky. A právě z tohoto důvodu vlastně jsme se rozhodli uskutečnit v budoucnu kampaň, která má takový trošku provokativní název Nenech dědu skočit z okna. A je to právě o jakési všímavosti a o zapojení se do toho dobrovolnictví. Děkuju. Je něco, co byste chtěli říct? Něco, co jsem neřekla, paní Pálková nebo vy, Katko? Co by mělo, nebo máte pocit, že by mělo ještě zaznít? No tak my v prvé řadě děkujeme za pozvání. No, nemáte za čím, mě bylo velkou ctí, moc jsem si to s vámi užila. No a co by mělo zaznít, tak je prokázáno, že dobrovolníci žijí šťastnější a tím pádem i delší život. Takže nejen, že teda je naším posláním podpora seniorů a dobrovolnictví, ale vůbec celkově bychom rádi pozvedli dobrovolnictví na nějakou vyšší úroveň, protože nevím, jestli víte, Lenko, ale dobrovolníci každoročně odpracují zhruba tak 45 milionů hodin. Což v celku je několik miliard ušetřených korun. Bohužel se o tom neví a je to asi škoda. No to je škoda. Měli bychom víc propagovat dobrovolnictví. Tak já si to dám za cíl a dám si taky za cíl to, že si vás ještě určitě někdy pozvu do pořadu neziskovky. Budeme moc rádi. Já taky. Moc děkuju, že jste přijali pozvání. Paní Páková, chcete ještě něco říct? No, ne. Děkuju, že jste přijali pozvání do pořadu neziskovky. Doufám, že se tady nevidíme a neslyšíme naposledy. Přeju vám za sebe hodně štěstí v tom, co děláte, ať máte hodně dobrovolníků, ať jste pořád tak pozitivně naladění, ať vám to neskazí byrokracie a náš český systém, protože ten to umí. A držím vám hodně palce. Děkujeme moc. Děkujeme.
A milí posluchači, 25. listopadu si v neziskovkách představíme služby, které skutečně pomáhají. Co je terénní nebo odlehčovací služba, to se dozvíte, když si nás příští týden opět ve 20 hodin naladíte na rádiu Aplaus v pořadu Neziskovky. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.